tejčko, kápo. Tým Čau hraju proti tobě na PV Pro. Víš, co to znamená? Čau Marve, hraju proti top na PV Pro. Že mi necháš vyhrát, rozumíš? A jestli na dvou vyhraješ, tak pošleš ještě další bity, oka? Let the game begin, my man, díky bra, díky za těch 100, díky za další 25 luk. Ty koko, ta dostal znaku, on to poslal s vámi ty bita, aby mě rozstýlo, chápeš? Zmrt. Díky za 25. Doufám, mi se daří, oj. Pěkně, Hergot, to je můj teammate, to je raketa. Super. Oh, Jesus, man. Fuck, man. Tak to není fér, ale to nebyla hlava, ale what the fuck? To se nebyla hlava, oka? Pět si tady na PS, na Twitchi, na nějakým PSku. Už zase začínám ztrácet nervy, alo? And just stop. Oh, they're both right. Oh man. Kurva, musím potáhat do píče, vík. Right side. Nice, good game. GG, well played. Sorry, jsem byla tady toxic, bráško. Ale mám nějaký takový menší tilt, ale ne z té hry jako z toho, že tady vůbec zase nic nestíhám.